Honza tady bude mít určitě také velkou podporu. Takže bude zítra vyrážet jako sedmi. Já si myslím, že v té volbě startovní pozice nás asi nečekají žádná velká překvapení. Honzo, je letos něco, na co by si každý jezdec měl dávat nějaký obzvláště pozor, něco nového, nebo je to všechno při starém, prostě klasická varunka, je potřeba dávat si pozor na každý meter? Přesně tak nějaký nový části jezdecou, ale myslím si, že jako každý rok je to hrozně náročná soutěž, ale často opravdu krásná, se strašně těším na start a když to vypuknu. Takže děkuju Vaškovi Narazimovi. Pořádané rád se zúčastní na celý atmosféře. Vaškovi Narazimovi. Takové množství fanoušků asi nejsou ani z doma zvyklí. Já myslím, že na trati bychom mohli pozbuzovat. Ale pozbuzovat určitě, jak vás znám, budete číslo 18. Jsou v tomhle autě totiž Honza Černý a Petr Černohorský. Černý, Petr Černohorský, naši reprezentanti v rámci mistrovství Evropy. Pořešil, my jsme začali hodně pracovat na spoustu věcí, jak se hrozně těším na start a až už to vypukne. Thank you.
Thank you.
určitě opět obrovský aplaus, protože nakonec po všech trápení druzí mezi evropskými juniory do 28 let přijíždí Honza Černý, Petr Černohorský. Honza Černý, to je ta selfiečková generace, já jsem ho viděl, jak dneska vytahoval z kapsy mobilní telefon. Mohlo to být i trochu lepší než pátý, ale je to dost horší, ale v tom závodu patří. Mám radost z toho, že jsme si dokázali, že umíme jít rychle. Je potřeba se do příště vyvarovat drobných chybám a mít ještě vyrovnanější výkon, aby jsme mohli příště stát na pódiu, protože nebudu nic zakrývat. Chtěli jsme tady uspět a chtěli jsme jít rychle. Rychle jsme jeli, ale ten celkový výsledek tak dobrý není, jak jsem si přál. Petrovi. Ještě se s vámi, chlapci, naučíme. Ne. Peťa starý, ne, on není zas tak starý. Ten mladý Petr Černohorský. A určitě zafanděte, nejlepší junior do 28 let. Nezbýtejte se. Marian Grieber, Stefan Kopčík.